přednáškovém sále Panského domu v Kunovicích vystavila sbírku svých panenek i jiných hraček místní obyvatelka Marie Černíková. Panenky mám všechno, jako většinu jsou darované, co mě kamarádky, někdo chce vyhodit, tak ji přinese, protože třeba má oko jí ujíždí, nebo je ostříhaná a děcka už to nechce. A mám panenky třeba z Ruska, pak je tam ta Japonka, je tam, mám i z Ameriky panenku, která je taková předzvěst Barbiny, taková větší, mimina, ale jsou už tady ty i novodobé panenky, nejenom, že by byly samé staré. Prostě každá panenka, každý, kdo chce něco vyhodit, vždycky to přinese a já opletu, obšiju, pohraju se a tak vlastně je ta výstava, tak to začalo. Velcí návštěvníci si mnohé z vystavených hraček vybavili ze svého dětství. Malí návštěvníci se mohli zhoupnout na koníčkovi, pohrát si z kočárky, starým dřevěným obchodem domácí výroby nebo loutkovým divadlem, kterému paní Marie napočítala už přes 70 let. Divadlo to je 70 roků staré, jestli ne víc, to nevím. Ano, a figurky jsou tam pořád ještě originál. A oni vydrží, oni tady chodil chlapec, který se stejně chodíval hrát denně. No on byl úžasný. A když jste viděli tady ty děcka, jak přišli a každý si vzal tu figurku a hráli se, obdivovali nejvíc čerty samozřejmě. Výstavu doplnila i ukázka ručních prací, třeba vyšívaných a krajkovaných ubrusů nebo svatebních doplňků.